Takže vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude takový povídací jenom o celkově o těch soustruzích. Prosím vás, jsou tady furt jakoby dotazy na to, nebo dotazy, připomínky na to, vlastně, že jsou to Číny, že ať koupím něco lepšího, většího. Dívejte se, já chci tímhle videama hlavně pomoct těm, kteří si pořídí vlastně tenhle malý čínský soustruz z důvodu toho, že mají málo místa. Jo. Ať se jedná o dílnu, ať se jedná o sklepní koji někde v paneláku nebo přímo v bytě nějaký kout. Jo. Ne všude narvete SV18. Jo, jde o to, že i já jsem omezený prostorem. Jo, bohužel teď chtěl jsem teď nedávno pořídit jakoby velký soustruh. Zjistil jsem, že jsou s tím, že tam je trošku problém. To sem dostat a takový a v této té době ta dílna není jenom čistě pro mě. Jo, dělám tam hlavně já teda, ale s tím, že už tam toho mám tolik, že prostě časem plánuju, že se přestěhuju si tady tu dílnu na tady to kovou obrábění nebo takový jinam, ale do té doby prostě to musím vydržet takhle, jak to je, takže pro mě v tuto chvíli taky přichází v úvahu hlavně stolní soustruh, čínský samozřejmě. Nedá se nic dělat. Jo, takže teď se tady podíváme asi tak na to. Já vám chci ukázat tady toho vevora. To je ten, co jsem si pořídil. Chtěl jsem říct, že když si vybíráte čínský soustruh, že se máte soustředit na detaily, abyste nenaletěli jako já, jo, s tím stylem, že tam je hliníkový koník a takový. Když se ale podíváte, tady nejsou žádný příruby. Tohle je normálně klasický litinový koník. Tady vidíte pevný materiál. Žádný hliník. Tohle to je 100% taky. Nějaká litina. To znamená, že tenhle ten obrázek vám krásně kecá v tom, co vlastně asi nejspíš dostanete. Jo, jako to je bomba, no. Jediné, co sedí, tak opravdu tady to místo pod tím ložem, že opravdu tady je málo prostoru. To je pravda, to tam opravdu je. Tady značka, že jsou kalený vlastně ty to lože. Jo, tu značku já tam vůbec nemám. Jo, můžete se tady proklikat, vlastně, co vám to krásně ukáže. No, co si budeme povídat? Jo, i ano, jsou tam ocelový kola. To je pravda. Brushless motor. Tak ten tam není. Je tam normálně klasický kartáčový motor. Taky tady velikosti. Jo, rozměr mezi hroty. Není 750. To ani náhodou. Budete rádi, když tam mezi hrotama uděláte 700. Jo. Co dále? No, vidíte to, jo? Krásně. Z oceli nebo z litiny. Těžko říct. Samozřejmě v reálu hliník. No, ultra precizní, jo, no, jasně. Jo, jo. Superior Metal Construction, jasně. Jo, tady ty rozměry, ty budou asi sedět, no, to je pravda. Jo, tady nějaký toto. Vybavení, ano, to tam opravdu bylo. S tím, že tyhle ty klíče, prosím vás, hlavně za ně moc neberte, jo. Ty se natahují jak blato. No, jináč tady asi jakoby nic víceméně nevykoukáme. Co jsem vám chtěl říct? Je tady vlastně, celý je to o tom, jo, dívejte se, jaká je cena teď. Jo, já když jsem to kupoval, tak jsem to kupoval za nějakých 31. To naštve, co? Asi se jim moc neprodával, no. No ví proč.
Nic, co jsem vám chtěl ukázat. Tady tohleto vlastně jsou sígy. Dost často se určuje to, že vlastně tady ty čínský soustruhy, že jsou kopie sígu. Tohle je prosím vás síg. Jo, tady, když se podíváte na tenhle ten, to je klasický vlastně tvar všech těch čínských soustruhů, těch malých, nejmenších. Jo, nebo tenhle ten. Jde o to. V Číně to funguje trošku jinak. Vy v Číně, když přijdete s nějakým novým, pozor, novým výrobkem, tak domluvíte se, kde jsou schopní vám to začít vyrábět. Pokud jde o nějaký velký odběr nebo velký věci, jsou schopní pro vás klidně postavit i novou výrobní halu. Nahnat tam lidi a budou to pro vás vyrábět. S tím, že s váma podepíšou smlouvu na nějakou dobu a za určitou cenu. Prostě plácnu, chci vyrábět tyhle ty soustruhy, v životě se nic takového nevyrábělo. Jako celkově nevyrábělo. Tak dobře, výkupní cena bude, já nevím, plácnu na naše 10 tisíc, jo? Oni řeknou, dobře, budeme vám to vyrábět za 10 tisíc za kus. Po dobu 5 let. Po 5 letech přijdou a řeknou, buď toto pro vás budeme vyrábět dál za tu cenu těch 10 tisíc, ale s tím, že si to budeme vyrábět i pro sebe a prodávat pod svou značkou. Nebo nám dáte za kus 15 tisíc a budeme to vyrábět zase jen pro vás. Většina podnikatelů kejvne na to, že prostě se jim to nevyplatí, už by to bylo moc, takže řeknou, dobře, vyrábějte si i pro sebe. Fajn, v Turanu se objeví na trhu kopie, které samozřejmě nejsou tak zpracované, které nejsou tak dotažené dokonce, ale je to třeba z továrny, kde se vyrábí, já nevím, třeba ten sík. Jo? No, když už to tam, když tam přijdete s něčím, co už je zavedený, co se vyrábí normálně, tak je tam spousta nástrojáren, výrobců a všeho možného, hal. A vy tam přijdete a objedete si ty haly, kde si vyberete, kde to pro vás mají vyrábět. Jsou tam lepší podniky, jsou tam horší podniky. To je všude. Vy si tam domluvíte prostě, tady pro mě budete vyrábět tohleto za tolik a tolik. Řeknou fajn. Hned vedle toho vyrábí tam váš soustruh, hned vedle něj stojí soustruh pro konkurenci. Jo? A hned o kousek dál pro jinou konkurenci. Tam je to tak, že vlastně pro spoustu zákazníků vyrábí v jedné fabrice. Takže vy vlastně máte možnost si vybrat, kde to budete chtět. Vevor jde tou nejlevnější cestou, protože nemá nad sebou žádnou páku, která by ho krotila. To znamená, že prostě buď to udělá dobře, nebo to neudělá dobře. Nic se neděje. Stejně ví, že se to prodá. Jo? Nějaký dodělávky a takový, to nechtějte. Ne. To je přímo od Číňana. Tam to je problém. Pokud budete mi zaštítit nějakou firmou, která si to vlastně takoby ohlídá, tak ano, tam budete mít tu kvalitu, kterou vyžaduje ta daná firma. Jakákoliv. Jo? Prostě, když řeknou, bude kvalita taková a taková, tak ta kvalita tam bude. S tím, že Číňan řekne, dobře, ale bude to stát tolik a tolik. Řeknou, fajn, takhle to chceme. Hotovo, vyřešeno. Jo? Co jsem vám chtěl ukázat, jo? Tady vlastně jsou ty sígy, jo? Nechci právě tady moc to propagovat nějaký jakoby český firmy, abyste neřekli, že jsou nějaký zaujatý půjčí něčemu, nebo zas naopak propaguju vyložení něco. Jo, vidíte, tady máte třeba Holcmana, tady máte Varko, Trutech, jo, prostě. Hele, je jich spousta, jo, prostě. Jedna fabrika a 20 značek. Jo, prostě, když to řeknu ve zkratce. To jsem vám chtěl ukázat. Mám tady starý katalog Noela. Už to dávno už se neprodává. Jo. Prodával se někde, já nevím, jestli v Globusu nebo někde tam. Tenhle ten, tak ten jsem měl doma. Jo, tenhle vím přesně, jak vypadá.
Jo, ten byl dobře zpracovaný, všechno. Nikdy jsem teda bohužel na ně nedělal. Já jsem ho nestihl pořádně rozjet, jo. Ale můžete se podívat na jaký ty parametry, jo. Prostě 400 W, 2500 otáček, jo. Vzdálenost, bla, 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 bla. Jo, prostě takový. Co tady nepíšou, tak ty závity, jo. Tady je normálně závitová tabulka. Je to normálně z katalogu, nejde to už moc přiblížit, jo. Takže tady tenhle ten jsem měl doma. E0177. Ten byl dobře zpracovaný. Jo, malinkatá žabička, prostě, jo, nic extra výkonného, prostě, ale jako ten byl pěkný. Já jsem se ho chtěl nechat na malý díly, ale potom nakonec, že jo, nemělo smysl. Jo, vidíte, tady jsou závitové hodinky taky. Co bych, já nevím. Jo, nic kouzelného. Ale co jsem vám chtěl ukázat v tom katalogu, je ještě něco jiného. Nikde jsem to jinde nenašel, prostě jenom tady v tom katalogu. E03, jo, tady vidíte ještě cenovku, jo, z té doby. Sranda, co? E0315. Podívejte se na něj, jo. Tak co tady vidím první, no, tak krásný soustup, tady vidím páku, to znamená asi řazení rychlostí. Ale podívejte se sem. Tady je normálně Nortonka. Na závity. To je mazec. Tady vidím páku na příčný posuv. Jo, podélnej, příčnej. Závitový hodinky, velký. Jo, podívejte se, jakoby, co ten Číňan je schopný vyrobit. Ano, samozřejmě, tady, když se podíváte tady na to, na tu hřídel vystrčenou, jako to je jako masakr. Ale berte to tak, protože jsou to jakoby nástupce hodinářských soustruhů, jo. Není to, prosím vás, na veškerý tyhle ty soustruhy nejsou, prosím vás, na nějaký velkosériový výroby. Jo. To je na, stáhnete si něco, něco doděláte, říznete si tam jeden závit. Ano, výměna kol trvá dlouho, samozřejmě. Ale prostě jako neberte to jako výrobní stroj, prosím vás už. Jo, tam nejde o to bouchat série. Jo, to, prostě to jsou pořád, no každý den snad odpovídám na nějaký dotaz, kde to někdo srovnává zase s výrobníma strojem a prosím vás ne. Tohle jsou modelářský. Modelářský. To znamená, kdo si staví nějaký RC auta, drony nebo já nevím něco a potřebuje si tam něco stočit, tak tady má tu možnost. Jo? To není o tom prostě vzít si zakázku na Vevora. Prostě, že reklama tamhle na Bazošu, přijímám zakázky na kovoobrábení, mám soustruh Vevora. No, prosím vás, tak jako asi, já nevím, asi bych se počural smíchy, no, teda. Jo, to znamená, že jako to fakt ne. Jo, berte to tak, že jsou to malý hodinářský soustroj. Kdo se zbaví něčím, no i když v dnešní době je těžko říct, ale mně se strašně líbí třeba ty videa, jak třeba tam vyrábí právě třeba ty hodiny nebo hodinky nebo něco takového, prostě drobný mechanismy, jo, prostě jakýkoliv. Prostě na to jsou tyhle ty dělaný. Jo, hele, hodíte tam hliník, hodíte tam mosas, nebudete mít problém. Bronz. Hodíte tam ocel, už si dávejte pozor. Jo, ale neříkám, že to nejde. Jo, ale musíte, já se tady, dívejte, třeba to řezání závitu, jak jsem tam ukazoval. Byla tam připomínka, že vlastně ten princip jako není dobrý, že tenhle, jako že se to má dělat jinak. Ano, má se to dělat jinak, ale tady jde o to, že u těchto těch soustruhů, když to zkusíte tak, jak se to normálně dělá, nebude vám to fungovat. Ve většině případů ne, prostě. Takže já vám jenom tak trošku se snažím přivést na to, jak to udělat, aby to ten soustruh trošku zvládal. Jo, abyste z toho nebyli nešťastní. Abyste neřekli, že to je na hovno, že to je, pardon to slovo, že ten stroj prostě jako to nedá. On to dá, ale za určitých podmínek. Když mu dáte ty podmínky, tak ano, bude vám to fungovat. Samozřejmě, čím větší stroj, tím těžší, tím větší tuhost. Ano, od toho se to odvíjí, jo. Ale i na těch malinkatých prostě se dá něco dělat. Na druhou stranu, neorientujte se, prosím vás, podle videí na YouTube, nemyslím moje teda, tam klidně můžete, ale prostě podívejte se někdy na to, když tam oni něco vyrábí, něco šíleného, jak k ním to vždycky vyjde. Krásně.
Proto jsem záměrně ty závity nestříhal. Tam není, v tom řezání závitu jsem neudělal ani jeden střih, abyste viděli vyloženě to, že to jde. Jakmile tam je nějaký střih někde, tak asi možná se tam něco dělo, co se nemělo, třeba taky ne. Ale je to dost možný, je to pravděpodobný. Takže mě jde jen o to, prostě tém začínajícím strojařům nebo nadšencům, modelářům a podobným, trošku přiblížit tady tohleto. Na druhou stranu nechci, aby ty veškeré moje videa se točily okolo soustruhu, jo? To jsem trošku neplánoval, jo? Ale dejme tomu, jo? Prostě ta podpora tam musí být. Jo? A není to, prosím vás, ty videa nejsou určený pro strojaře jako takový, ty si většinou poradí, protože tam vám nic jiného nezbyde ve strojařině, než si poradit. Jo, takže jako omluvte mě, ale jako někdy mě to dost dostává, když já nevím, no, každý den prostě slyším, vyhoď to, kup si něco novýho. Proč? Proč? Takže ty všichni lidi, co si to koupili, tak to mají vyhodit taky a do paneláku si nastěhovat S28 nebo SV18 nebo SU50. Asi těžko. Ale oni chcou něco třeba na tom dělat. Tak je potřeba je podpořit. Jo, takže tolik by bylo asi k těm malým soustruhům. Bohužel i ve Voru. Já se s něj zblázním, ale dobrý, fajn. Beru to tak, prostě je to výzva. Takže si mějte, užívejte a přemýšlejte, prosím vás, nad tím, abyste si jakoby uvědomili lidi rozdíl mezi profi a hobby soustruhem. Jo? Tak jo. Zatím, čau.